učit, jak přijímat své božské tělo každý den s vroucnější láskou. Maria do srdce mého vstupně rány syna svého, jeho kříž též je i můj. Ivan, jdeš dovnitř. Zastavení Ježíš položen do hrobu. Klaníme se ti, Pane Ježíši Kriste, a děkujeme ti. Pane, co děláš? Josef Arimatie, který byl Ježíšovým učedníkem, ale ze strachu před Židem tajným, požádal potom Piláta, aby směl sejmout Ježíšovo své tělo